Nejrůznější sportovní aktivity si můžete na Letenskou pláň přijít ozkoušet zcela zdarma, a to v rámci prvního ročníku Pražského festivalu sportu a volného času. Smyslem akce je přilákat mladé lidi k smysluplnému trávení volného času, ať už sportovní nebo jinou aktivitou volnočasovou. Máme tady celkem 45 subjektů, ať už sportovních nebo domy dětí a mládeže, které tady zcela zdarma pod vedením odborných trenérů a instruktorů představují svoji činnost a každý si může libovolnou aktivitu zcela volně vyzkoušet. Vyzkoušet si můžete také například box, a to pod dozorem trenérů z České boxerské asociace. Je ukázka boxu, ale děti si to můžou zkusit mezi sebou. Dalším ze sportů, které můžete zkoušet, je také softball. Lidi si to můžou vyzkoušet, teda hlavně děti, si to můžou vyzkoušet odpalovat a házet. Máme tady trenažér, můžete tam mít jako home run a můžou si hodit strike. Festival sportu zaujal především děti a našli se mezi nimi i budoucí sportovci. Zkoušeli jsme to třeba šerm. Mně se to líbilo a pravděpodobně na něj už budu chodit. A potom jsem zkoušela to kung fu a na to možná taky budu chodit. Přitavuju se vlastně nohy natáhnu a pak se přitáhnu vlastně rukama. Pražský festival sportu a volného času probíhá až do středy a přijít si na Letnou ozkoušet nejrůznější sporty, tak můžete i vy. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.